Janí, obrovská gratulace, jsem pořád dojatá, tak mi těžko se mi hledají slova, ale jsi druhá vítězka z České republiky na Ladies European Tour, tak co na to říkáš? Já popravdě nemůžu ještě najít ta správná slova, já jsem z toho úplně vyukaná. Vůbec jsem nečekala, že to takhle dopadne. Samozřejmě jsem měla velké cíle, ale tohle přečilo úplně všechno moje očekávání a mám strašnou radost. Prostě my jsme tě fandili celou dobu, přišla nějaká bogíčka, ale pak zase Berlí zabojovala si. Popiš tu poslední jamku, protože to byla asi nejtěžší jamka v tom životě, zatím profesním. Byla. Já jsem se teda ještě na té poslední jamce rozhodla jít konzervativně jenom na fairway, protože jsem věděla, že ty předchozí dny se mi to vyplatilo a pak jsem měla dobrou šanci na birdy. Tak jsem to chtěla takhle udělat taky, protože jsem si říkala, že nemá smysl riskovat tam hrát na green a ještě si tam zakopat v bankru nebo někde. Takže pak teda bohužel ten pad do toho birdy nepadl, ale já si myslím, že jako ty lidi, ty fanoušci z toho udělali úplně neuvěřitelnou atmosféru, takže mi to ani nevadilo. To obrovské drama do poslední chvilky a co se ti honilo v hlavou, když Nicole neproměnila ten svůj pad do birdy? No, dobrý věci. Já jsem si říkala, že ještě ten poslední pad a tušila jsem, že to bude dobrý. Já jsem mluvila dneska ráno se Zuzkou Boučkovou Mašinovou a říkala, že s tebou ještě mluvila včera, když odjížděla domů a ty si vypadala, že ti to vůbec nedochází. Pořád asi nevíc vůbec, co jsi dokázala teďka, to ti dojde až zpětně. Asi je to tak, jako opravdu jsem z toho úplně tak na větvi popravdě, že mi spoustu věcí ještě nedochází a včera večer to bylo to samé a potom k ránu jsem už byla poměrně nervózní, ale naštěstí jsem to teda vydržela celý den. Přijde nějaká oslava? No určitě. Slavit musí. A teďka máš dilema, jestli přijít k profesionálkám či nikoli, chtěla se až na konci roku, tak jak to máš teďka v hlavě? Ještě to asi nemáš rozmyšlené úplně? No teď se mi to trošičku zkomplikovalo. Samozřejmě mám velikou radost, že mi nabídli, že můžu být členkou LET. Samozřejmě jsem chtěla, nebo plánovala jsem přijít k profesionálům až od ledna, takže jsem chtěla dohrát sezonu jako amatérka. Teď ještě o tom trošičku popřemýšlím. Měla jsem zatím jiné plány, ale popřemýšlím o tom teď. Ještě jednou obrovská gratulace a držím ti palce na zbytek sezóny. Moc děkuju, díky.